To vypadá po opici. S opicí na zádech. S opicí na zádech. Hlavně nenatáčej mě potom, jo. Prosím. Protože já vypadám navíc. Ano, je mi špatně. Trošku jí špatně. Nevadí, že mě držíš v obráceně, že ten telefon držíš v obráceně? Máš ho držet stejně. Ještě ho otoč. Co, nezapijem to ještě? Ne, dneska nevstanu. Kinostra. Majte. Kdyby děláme zde. Když mi bolí hlava. Francie. Francouzský. Made in France. Ježišmarja, pičce mojí malinky. Mám Arnolda na zádech. To je protože já mám těžký oči, jako jsi to řekla včera. To je nosný pocit. Můj mě ruka stane. Ahoj. Ahoj. Mám divný hlas, takový zmutovaný. Dobro. Ahoj, Jumbo. Jsem já. Že jsem včera viděla tvoje kámoše vzal. To jsou zvuky, ty kráva. Počkej, já se musím napít. Mám ho v nohách tady, já ti ho podám. Nepodám. Já mám pod peřidou. Kdy mám ho? Já mám také. To je těžké, já to nenesu. Ta hlava je těžká. Hlava s pátrací. Kde nepatlo hlas? Nic nemáme. Nejsou to všechno vzáty, taky. No. Jste to vykouřili. Jo. Jsem ráno dala poslední s tebou, ty. Ty vole, kouka. Zážitek na celé